Kapitola 31. Zloděj. Zhou zírala na doktora Jensena. Oči měla unavené a frustrované. Jestliže to je otrava jídlem, proč to nedostal nikdo další? Já jsem jedla to stejné jídlo a já jsem v pohodě. Ruce měla vystrčené ven jako strom. Doktor Jensen byl nejlepší lékařský expert v FRC. Medicína přinejmenším tak, jak byla praktikována v FRC, byla rozdělena na dvě poloviny. Fyzická onemocnění a mentální onemocnění. Doktor Jensen předsedal té fyzické půlce. Byl ve střední padesátce s prošedivělými blondětými vlasy, které byly nakrátko ostříhané a naježené. Když stál velice klidně, vypadal jako kaktus. Byl to čahoun, spíše v nohách než v torzu, a měřil něco málo přes 6 stop. Jeho úsměv byl mechanický, ale měl takový tón hlasu, který se okamžitě líbil. Souhlasím s tím, že je to divné, řekl doktor Jensen a mnul si svou hladce oholenou bradu. Ale jeho symptomy vypadají, jako by určitě byly shodné s otravou jídlem, až na pomalý nástup. Otrava jídlem obvykle přichází rychle a těžce. Toto byl mnohem více postupný vývoj. Dnes je na tom hůře. Celou noc téměř nespal. Zhou si kousala ret a podívala se pryč. Mělo by mu být lépe. Antibiotika, kapačky, studené zábaly. Její hlas se vytratil do pouhého šepotu. Doktor Jensen se podíval na své náramkové hodinky. Za předpokladu, že nemáte žádné námitky, rád bych ho přesunul do naší lékařské laboratoře, abychom ho mohli pozorovat 24 hodin denně. Dám vám vědět, abyste mohla dobře spát. Jak to cítíte? Kdy? Zařídím to do hodiny. A co bezpečnost? Už tam někoho máme, ale ten pacient je v karanténě. Jinak to zařízení není pro nepacienty používáno. Sladím to s Markusem, abych se ujistil, že pro něj máme dostatečné zabezpečení. Ale pro teď on bude naším jediným pacientem. Karanténa? Zhou to vyslovila, jako by to bylo zlé slovo. Ten pacient je v péči doktorky Moralisové. Je to psychická záležitost, nikoliv lékařská karanténa. Jestli to je tím, čeho se obáváte. Ozvalo se naléhavé zaklepání na přední dveře prezidentského apartmá a Zhou nakoukla přes roh. Jeden z jejich asistentů mluvil s Markusem, který, když uviděl Zhou, si vynutil cestu dovnitř. Dobré ráno, Zhou, doktore Jensene. Markus pokýval hlavou oběma směry. Pak se zaměřil na Zhou. Nevypadáte moc dobře, jak mu je? Není v pořádku. Otrava jídlem, ta vysává. Markus zakroutil hlavou. Můžu něčím posloužit? Pro jistotu se ho chystáme přesunout do lékařské jednotky. Asi během hodiny, řekl doktor Jensen. Chtěl bych strážce u jeho dveří. Zařídím ještě něco. Mladá žena v uniformě sestry zaklepala zdvořile na stěnu za těmi třemi. Můžu s vámi mluvit, doktore?
zeptala se Plaše. Doktor Jensen se omluvil a šel k té sestře. Kim Andresová byla v lékařské jednotce poměrně novým přírůstkem. Byla dcerou George Andrese, který byl jedním z profesorů v FRC. Kim byla pohledná, bystrá a milá. Měnila jsem obvaz na jeho krku, šeptala Kim. A všimla jsem si, že ta rána se zanítila. Tam, kde se pořezal při holení, to není normální. Ani když někdo zvrací tak moc jako on, neměl by tam být takový zánět. Podívám se na to, díky. Když doktor Jensen přišel, Stanton těžce dýchal a sténal. Byl napůl v bezvědomí, hlas mu chraptil. Pokoušel se s doktorem Jensenem vtipkovat. Co vás na tom malém škrábanci tak zajímá? Škrábance od mojí kočky byly horší. Doktor Jensen držel svou svítilnu nad ránou. Kim měla pravdu. Zánět znamenal vážnou infekci v oblasti té rány. Kim jen chtěla, abych zkontroloval vaši nehodu při holení a ujistil se, že se dobře hojí. Je vám nepříjemné, když dělám toto? Doktor Jensen lehce tlačil svými prsty. Oblast rány byla hodně červená a oteklá. Ne, ale všude jinde se cítím jako hovno, takže moje tělo už asi nemůže zpracovávat více bolesti. Pokoušel se zasmát, ale místo toho to skončilo kašlem. Chystáme se vás přesunout do lékařské jednotky, abychom na vás mohli lépe dohlížet, udělat nějaké další testy. Kdy? Asi během hodiny nebo tak. Chci, abyste si zkusil odpočinout. Jak je to se zvracením? Strašné. Je to jako když jsem byl dítě a bylo mi špatně při jízdě autem. Akorát to je 10x horší. Jediná dobrá zpráva je, že v žaludku ani ve střevech už nic nemám. Špatná zpráva je, že už nic nemám v žaludku. Prezident Stanton se začal smát. Chápete tu pointu? Zatímco doktor Jensen pečoval o prezidenta Stantona, Markus koutkem oka sledoval sestru Kim Andresovou, jak vyhazuje do koše v koupelně svazek pásky a něco, co vypadalo jako obvaz. Zhou k němu promlouvala o pravděpodobném zpoždění návratu do Olympie z jejich výletu a jaký to bude mít důsledek na její produktivitu. Markus přikyvoval hlavou a příležitostně vydal z úst povzbudivé ach, ach. Při pokusu něco bokem říci, Markus trochu zvedl svou ruku. Nebude vám vadit, když použiju vaši koupelnu? Zhou ukázala na dveře. Jistě, řekla a otočila se ke kuchyni, naprosto si nevědoma toho, že ve svém středu má zloděje.